odlehlý místo, jo? Pro zlodě ideální. Policajti v Klingentále prej našli nějakou ženskou. Proč to volají nám? Co my s tím? Protože mluví česky. Měla byste si vzít dovolenou. Třeba by se přestalo vraždit. Pokračuje úspěšný český kriminální seriál. Že se mi narodila dcera, neznamená, že jsem odepsaný. Teď už opravdu budeme, ne? Kdybyste mě poslouchali, tak vám dojde, že se tady spojují dva případy na jednom. Rapl. V premiére. V pondělok večer. Na Jednotce.